Na oslavu Velikonoc si spolek Vlčovjané připravil velikonoční rokodělný jarmark ve svém komunitním centru Vlčovjan. Zajímavostí na jarmarku byla možnost vyrobit si vlastní hřebíky pod dohledem zkušeného kováře. K prodeji byly připraveny krásné výrobky od spoluobčanů, k vidění byly jak obrazy, tak vyšívané výrobky či například pletené výrobky z proutí či věnce. Samozřejmostí byly teplé i studené nápoje v baru a nechybělo občerstvení od členů spolku. Děti měly dedikovanou místnost, kde si mohli v dílničce vytvořit své vlastní výrobky.